že byli ti vodníci, měli ty dušičky v těch hrničcích. A to není duše. To je jméno Ježíš. Ty duše jsou v náš rozum, naše vůle, pocity, emoce. Emoce s náma hodně lomcujou. Pocity s náma hodně lomcujou. Víte, jak děti, prostě víme trošku horko, nebo mu je zima a už prostě je to děcka. Ale Pán chce, aby si se dostal do roviny a ve skutečnosti to je spasení, to je záchrana, kdy tvůj duch vládne, kdy tvoje srdce převládá nad emocema, nad pocitama, nad rozumem, rozumováním, argumentováním, proč lidi dneska, i ta paní, jak se vám o ní říká, já jsem viděl jenom, jak to v ní lítá, ty myšlenky, rychlosti světla, víte, jak kalkuluje, že ona chce přijmout Pána Ježíše, ona ví, že to je ta jediná cesta, ona má barák a auta a velký biznis a tak dále. A na druhou stranu ví, že by musela spoustu věcí odevzdat možná Bohu, nebo a to je to kalkulování, ta hra. Víte, ale Pán to dostává, tento svět, a to nedělá Bůh, kdo přináší ten strach. Ďábel chce pokřtít. Ďábel chce pokřtít, dobrá věta. Ďábel chce pokřtít, ponořit tento svět do strachu. To se děje posledních 10-15 let s touto planetou. Proto jsou ty katastrofy, proto se to všecko děje, aby lidi žili, aby si zvykli žít pod hrůzou, pod strachem. A Bůh říká, nebojte se. Když všechny tyto věci, a to jsou poslední, on o tom mluvil, Pán Ježíš o tom mluvil, říkal, když přijdou ty zemětřesení, války a všechny ty sopky bouchají a tamto a teroristy, když to všechno přijde, nebojte se. Že to všechno musí být ten začátek bolesti a v tu chvíli pozvedněte svoje oči, protože se blíží čas vašeho vykoupení. Amen. Řekni, já jsem světlo. Já jsem světlo světa. A chci být vedený Duchem Svatým. Chodit po Božích cestách. Být naplňovaný Boží moudrostí. Amen. A Bůh to dělá. To s lidma, kteří ho hledají. Vždycky to dělal, ať to byli reformátoři, jako byl Martin Luther, jako byl náš Jan, Jan Hus, nebo kdokoliv. Bůh naplňoval ty lidi moudrosti, dával jim slova, které měli mluvit, aby zasáhli, aby přinesli zjevení a celý kontinent, celý země, celý státy byly ovlivněny kázáním evangelia, tím, že Duch Svatý přišel na lidi. Duch Svatý přicházel. A Duch Svatý přichází dnes a dává nám moudrost. Když čteš tuto knihu, tak on říká, já tě chci vést. Já tě chci vést. Já chci, abys mě slyšel. Já chci, abys byl moje ovce, která slyší můj hlas. Amen. Může to říct amen? Aleluja. Musíte se mnou spolupracovat, jak já jdu domů. Já jdu na Fibo. A ten čanta. On tapuje se mnou, je? Není problém. Haleluja. Tak, pojďme popojit trošku dál. A pojďme se podívat do... Teď to musím najít, myslím, že je to poslední kapitola prvním, druhým korinským. Díky tobě, Ježíš. Třináctá kapitola, 13. verš. Asi to máte zase tady na zeď, tak to dáme. Pozdravuji vás všichni svatí, úžasný. 3 svatí nás pozdraví. To je svatý Antoníček. Takže, tady máme. Já jsem z kralické Bible, víte,
Ten Korán zavřete teď a budete skoč. Milost Pána Ježíše Krista a láska Boží a účastenství Ducha Svatého se všechněmi vámi. Máte to tam? Máte to v Koránu taky? Nemáte? A tady je to. Milost Pána Ježíše a Boží láska a společenství Ducha Svatého. Pán Ježíš přinesl pravdu a milost, je to pravda? Bůh Otec nám dává lásku, nás miluje, a Duch Svatý nám přináší obecenství. Amen. Obecen, to je takový zvláštní, já ho moc nemám rád to slovo, jak ho tady máte, společenství. To je podobně blbý, no. ale je to vztah ve skutečnosti. Je to to, že ty slyšíš někoho, a to je strašně, chcete jít teďka pokročit dál chvilku? Vy mladí, je to úžasný, protože se tady dozvíte úžasné věci. Dozvíte se to, že ty můžeš s někým žít dokonce roky, můžeš s ním každý den sedět hodiny za stolem a mluvit s ním a nemusíte si ho vůbec rozumět. Dávejte na to bacha. Koho si vezmete? Protože vztah, řekni vztah, není o slovech, je o komunikaci. A komunikace není do té chvíle, než si rozumíte. A než tam nastane harmonie. A ta harmonie může být dokonce i komunikace neverbální, beze slov. A to je komunikace, o které se tady mluví, společenství. Já to dám rád, ale jiný slovo nemáme. Společenství, obecenství, vztah Ducha Svatého. Jestli to budeš pěstovat, jestli ty budeš mluvit k němu, jestli budeš hladovět po něm, on bude mluvit k tobě. A bude tě přivádět na místa, já tomu říkám spojení ducha, kde, protože Pán, dokud jsme na této zemi, tak Pán nás vede, víte, tak jak on nás vede, vede nás k lidem, vede nás do církve. Haló, jste tady? Neexistuje nic takového jako solo křesťanství, víte? Jako ven z toho Božího. Pán tě vždycky vede k lidem, církev jsou lidi, k lidem, kteří mají to stejný a kteří ti můžou rozumět. Kteří s tebou můžou komunikovat, kteří s tebou můžou souznít a on chce, aby si s ním komunikoval a souznil. A ve skutečnosti ta úžasná komunikace, já to neumím jinak přirovnat, tady tuto část, tady tu úžasnou část, kdy potřebujeme souznit s Pánem, komunikovat s Pánem, než k tomu, co zažívám já s mojí manželkou, když si uděláme bramboráky, my máme rádi bramboráky, a když spolu jíme bramboráky, nebo brambory. Máte rádi bramboráky? Dobrý, že? Tam můžeš komunikovat a souznit beze slov. Je to jako když jíš bramborák. Prostě najednou si rozumíte, najednou to splyne. Ale já, moje žena mi vždycky říká, musíš být trochu hlubší, musíš to vysvětlit. A já říkám, já jsem tak hluboký, jak to jde. To už to víc nejde. Takže to máte ode mě. Komunikace je to, když jsi s někým bramboráky. A splynete. Nebudem to víc rozebírat. Ale to je strašně důležitá věc pro to, aby si ty Bůh a Pán Ježíš o tom mluví, že jeho myšlení, kdybychom šli teďka do Izajáše na různý místa, Jeremiáš a tak dále, on říká, ty musíš jít na tu moji cestu. Moje cesty, Bůh říká, moje cesty jsou vyšší než cesty lidí, ale neznamená to, že my se na ně nemůžeme dostat. Že my po nich nemůžeme chodit, že mu nemůžeme rozumět. Můžeme. A Bůh říká, musíš jít na tu moji cestu. A na jiném místě říká, já jsem dal
do vašeho ducha, nebo do vašeho srdce, dal jsem vám nové srdce a napsal jsem na vašem srdci zákon. Pojďme se podívat do Židům, tam je to napsáno, Židům 10. Haleluja. O čem tady mluvíme? O vedení Duchem Svatým, je to o slyšení Božího hlasu, o tom, že Bůh mluví a Bůh odpovídá a reaguje na hlad, na touhu, na, ve skutečnosti na dospělost. A dospělost je právě to toužení, to hladovění ve tvém srdci po něm. Když po něm hladovíš a toužíš a když trávíš čas, ve skutečnosti jde o to trávit čas s ním, tak on na to odpoví. Pán Ježíš to řekl, vejděte do pokojíka, zavřete dveře a já to, co vy děláte v skrytě, odplatím vám veřejně nebo zjevně. Amen. To znamená, je to určité rozsývání do vztahu s Bohem. Ty musíš trávit čas s ním, ty musíš se oddělit, protože dokonce i tady v církvi. My máme obecenství jeden s druhým. Ty přijdeš, usměješ se, pozdravíte se, potřebujete si rukou. Ale to ještě neznamená, že uslyšíš Boží hlas. To ještě není, nebo pastor, když k vám mluví, nebo já, když k vám mluvím, to neznamená, že vy uslyšíte ve svém srdci, ve svém duchu to, co máte slyšet. My potřebujeme hladovět po něm. My potřebujeme to chtít. My potřebujeme mít ten dospělý postoj. A ten dospělý postoj může mít i můj osmiletý syn. Kdokoliv ve skutečnosti. To nehraje věk nehraje roli. Takže tady Židům 10, a budeme číst 15. a 16. verš, říká, jestli to máme tady, ano, to je ono. Totéž nám dosvědčuje i Duch Svatý, a nejdříve totiž říká, toto je smlouva, kterou s nimi po těch dnech uzavřu, pravý Hospodin, své zákony vložím do jejich srdce a vepíši je jim do jejich mysli. Bůh, když v tobě mluví, mluví do celé tvojí bytosti. A tady mluví o srdci a o mysli. Říká, já to do tebe dám. Já to do tebe vložím. A dostáváme se na ten začátek, když jsme četli z přísloví a řekl, ať jsou vychovávání děti, ať rostou a jdou a běží svůj běh a chodí podle způsobu cesty, který já jsem jim dal. Řekni, Bůh to dává. Já už to mám. Já to mám v sobě. Tady ten verš říká, že máš smlouvu s Bohem. Bůh nedělá nic bez smlouvy. Bůh dal Pána Ježíše Krista a s tím v té smlouvě je spousta věcí. A ty, jak jsou dneska ty smlouvy na zadních stranách, že důchodci to nemůžou přečíst, víte? Takže to všechno podepíšou a pak zjistí, že musí platit extra všechny ty poplatky. Haleluja, u Boha to tak není. Ty tu smlouvu máš tak velkým písmem, že to na tebe křičí. A první ten krok je to obecenství, to společenství, to, že duch, tady jsme to znovu četli, že on dosvědčuje, Duch Svatý dosvědčuje. Ti dává to svědectví, aby tě vedl a říká, já jsem napsal ty věci na tvoje srdce. Já ti to dávám do srdce, já ti to dávám do mysli, do celé tvojí bytosti. Poběhni za mnou. Poběž za mnou, utíkej za mnou, následuj mě. Amen? Takže se jedná o srdce, o ten strach ze srdce. On dává skrze Ducha Svatého, je to vztah ze srdce do srdce. Pravý Hospodin své zákony vloží do jejich srdce a vepíší je do jejich mysli. A jen Bůh prostě mění, úplně mění. Já jsem říkal, u mě to trvalo 5 let, než to přišlo. Já jsem to měl v srdci, ale moje mysl se spírala.